Vážení diváci, vítám vás u dalšího vysílání naší televize. Hned v jeho úvodu vás pozveme na veřejnou prezentaci chystané rekonstrukce zdejšího společenského areálu Mže. Společně s námi se také podíváte na vánoční koncert Báry Basikové, který se konal před pár dny v Boru. Ve sportovní části se mimo jiné dozvíte, jací zajímaví hosté dorazili na jubilejní pátý ročník rodinného pětiboje, pořádaného základní školou Zárečná.